Čau chlapci, jak se daří? Dobrej. Ahoj. Ale super, absolutně úžasný, jenom jsem zapomněl to zapnout světla, jo. Sakra. Tak to budeš muset asi udělat teď a hlavně do správných barev. Musím, jako to chceš, aby... OK, Google. Turn on bedroom. Vždycky to je... Ne, neobjednávej, tohle nikdy na to nežádeš, pane bože, dalším 60 euro. Tohle je ten racionální hlas, který mám v hlavě já, ty vole, úplně. Jo. Ty debile, tohle fakt nepotřebuješ. Já to nepotřebuji, ale chápeš, vypadalo by to tak pěkně na tý police. No ale to je prostě ty vole skvělé těžítko, tyhle 60 euro. Čekaj, ty jsi mi říkal, Radku, že ty jsi ten, co leží v té posteli s tím mobilem a jak má Amazon jenom swipe, abys koupil, má. Takže ty jenom jedeš swipe, to je špatný, swipe. No, to je hodně blbý. Pár dílů zpátky mi doporučoval jednu takovou tu vesmírnou hru, když si říkal, Radku, to by zrovna mohlo být pro tebe, a říkám, to nebude pro mě. Pak jsme se na to podívali a říkám, tak to je úplně výborná věc, úplně se na to těším, jmenovalo se to X4. Je to dobrý, je to skvělá hra, je to skvělá hra, zabagovaná od hora až dolů, moc se to ještě nedá pořádně hrát. What? I'm gonna end it. To je krasavica. Je pěkná kočka. Já mám obsesy, čímkoliv, co svítí, jo. A ona, ta paní, svítí a to mě víceméně stačí. Já si myslím, že ten Spider-Man naopak benefitoval z toho, že to bylo tak těžký, že jsem musel naučit ty kombíčka. Jaký kombíčka, já jsem mačkal čtvereček. Nej, tak vole, tak jestli si mačkal čtvereček, ty seš ale pleberino. Ok, jdeme na poslední trailer, Martin utíká, už nasazuje nohu, takže musíme rychle pohnout, ať nám neuteče. Okay, tak tohle bylo hodně dobrý. Jo, to se mi dost líbilo, no. Já mám nejradši toho noárovýho, toho jsem měl vždycky nejradši. A zatím je asi rybu nejoblíbenější, jako z hlediska svojí prezentace, protože... No, kretén, tak jako všichni. Tohle je family friendly, ale dobře. Ale jo, okay, dobře, ale jde o to, že jinak já se budu snažit se mluvit na mikrofon s jiným stylem. Jo, tak je to takové jako, že nevím, jak moc jsem slyšený. Oba dva jste slyšeli dobře. Když si můžu vybrat, jestli budete oba dva slyšet trošku blbě nebo zabanovaný Twitch kanál, tak zůstaneme u toho, ať Martin má pořád jenom jeden zářez a ne dva. Nebylo by to poprvé. Pozvracený sedačky, jako to je v autobuse na denním pořádku, jo? Tak, a tam to stavě. Není, to jo. Oni nám lžou, to je určitě placený Sorošem. No, ale... Takhle, prostě obecně se zdá, že nejlepší způsob, jak udělat třídáčkovou hru, aby se dobře prodávala, byla dobře kriticky ohodnocena a prostě byla úspěšná, tak je nepodělávat svoje publikum.